Výstava vín, která v Lohovci tradičně připadá na velikonoční neděli, letos vyšla na 1. dubna. 657 vzorků, ale rozhodně nebyl žádný apríl. Ochutnat, co nabídly lohovecké a okolní vinice v roce 2017, přišly jako každý rok stovky lidí z celé republiky. Tak ideální si myslím, že je načasovaný termín, protože spoustu lidí opouští ty města vlastně na ty Velikonoce, tady na tu Jižní Moravu nebo do lokalit, kde je nějaká zábava, a myslím si, že to víno k té zábavě jak těm Velikonocím patří, a to je hlavní asi důvod, proč nejenom my, ale i jiné obce, které mají vlastně v tomto termínu ty místní výstavy vín, většinou mají naplněno lidma a ta ekonomika samozřejmě pro ně je potom jako fungující. Ze 463 bílých, 138 červených a 56 vín rosé a klaretů vybrala odborná komise ty nejpovedenější a během odpoledne proběhlo slavnostní vyhlášení. Šampionem bílých vín se stal Hibernal z lohoveckého vinařství Buriánkovi. Růžové zlato také zůstalo v Lohovci, získali ho Jiří a Ivo Vymysličtí. V červených vínech nejvíce bodovalo zemědělské družstvo Němčičky s jejich Frankovkou. Ocenění za místní víno získal Josef Fabičovic s kabernetem Moravia a o nejlepší kolekci vín se postarali Baránkovi z Břeclavy. Víno je živý nápoj a při delší prodlevě mezi hodnocením a samotným koštem by se mohly změnit některé jeho parametry. Proto se v Lohovci hodnotí až týden před samotnou výstavou. Jednoho z porotců jsme se zeptali, podle čeho se hodnotilo. Každá odrůda má svoji asi 4 nebo 5 členou komisi a ta potom hodnotí vlastně tu určitou odrůdu. A je to v nějakém bodovém systému celé to hodnocení? Ano, je to 20-bodový systém, ale většinou je to tak, že se to smrskne do 15 až 19,5 bodů. Není to, že by nějaké nejhorší víno dostalo třeba 2 body, to ne. Vína, které jsou neúplně povedené, tak se obodují třeba na 16 nebo 16,5 bodů a ty nejlepší mají třeba 19 nebo 19,5 bodů. Lohovecký košt je jeden z nejnavštěvovanějších v okolí a k jeho prestiži přispívá více než 50letá tradice. Za její udržování vděčíme především zahrádkářskému svazu, který má na starosti organizaci. Je nás čím dál míň, protože ti mladí mají jiné koníčky, je pro ně jiná zábava a taková ta prestiž, že jedeme za vinařema jim pomoct a něco se přiučit, taková už dneska nefunguje. Takže vlastně jsme tady spíš taková stará parta, kteří to nějak se vždycky sejdeme, dáme to nějak dohromady, aby to proběhlo, aby tahle tradice tady pokračovala, ale trošku se bojíme o tom, jak to bude dál, protože ti mladí lidi je těžké do toho natáhnout a pokud tak samozřejmě dneska nejenom ti mladí, ale možná převážná část společnosti bez peněz nic neudělá. A my to vyloženě děláme zdarma, jako v podstatě v rámci nějaké zábavy nebo folkloru, který do toho Lohovce patří. Lohovečtí vinaři si nedávají záležet jen na kvalitních vzorcích, ale taky na pohodlí návštěvníků. Kulturní dům sice není nafukovací, ale jeho kapacitu i tak šikovně zvětšili. Přímo z hlavního sálu se dalo projít rovnou do přistavěného stanu. Já jsem přišel z Prahy za váma a máte tady výborné víno. Jenom bych chtěl říct pro další účastníky, co tady ještě nebyli, tak není to nic pro abstinenty, teda určitě, jo. Líbí se nám strašně moc, máte úžasný víno, přijeli jsme z Ostravy a jezdíme sem už léta, pátý rok jsme tady a úžasný lidi, úžasný víno. Lohovci mají nejlepší víno z celých jižních Čech. A protože jsme na Jižní Moravě, nechyběla ani cymbálová muzika, tanec a celkově velmi příjemná a veselá atmosféra. Pro regionální televizi Jih, Josef Vališ. Na Lohovském koštu se mi líbí vždycky, jako, protože sem jezdím už leta a dáváme sem vzorky jak Valtičané, tak jako z celého okolí. Bývá nás tu čím dál víc, než kolikrát na jiných koštech. A já myslím, že to mají pěkně zorganizované a vždycky to je dobrý, jako tady. A co říkáte na tu velkou novinku, že status hlavního města vína se má přesunout z Valtic do Lohovce? To je taková myšlenka, já jsem o ní neslyšel. To je jenom na dnešek, protože je apríl. Díky. Dobrý, dobrý, to tam nebude, jo? Dobrý.